Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jakub Pavlík. Jakub Pavlík, my se ukážeme aplikaci, která je vlastně takovým vaším produktem. Ano. Ale kdybychom vás chtěli profesně nazvat, jak bych to měl udělat? Dalo by se říct, že asi vývojář nebo vývojář. Podnikatel. No, já si to tady zatím připravím. Vývojář, podnikatel, vy jste se tomu nějak věnoval, studoval jste to? Ne. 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 Ale vlastně s nějakýma kolegama jste udělali aplikaci teda? Přesně tak. Jo. My se na ní podíváme teda. A koho to napadlo, tu aplikaci udělat? Ten nápad byl můj. Ten byl váš? Ano. Aha, no, tak bychom měli říct, že to je aplikace vlastně na seznamování, že jo? Přesně tak. Je určená teda pro muže. Tady si ji spustíme. A cože je určená? Pro muže. Pro muže. Musíme dávat pozor tamhle na Horáka, ale... Já bych byl nerad, aby to bylo pikantní, jako. Tady to máme. Můžete to stručně vysvětlit, jenom tohleto? Rande. Ano, my máme, nebo ta aplikace má tři základní části, dělí se na rande, online a venku. Vždycky je tam nějaká teorie a případné hlášky. Takhle to můžeme ukázat, že jo, takhle vypadá teorie. Šest možností, jak zabít to trapné ticho na prvním rande, 25 tipů na originální rande i s nízkým rozpočtem. To je velmi důležité. Šokující pravda o placení na rande, proč bys neměl platit za ženu a takový. A pak jsou tady rovnou hlášky. Jakých pět věcí musí podle tebe mít správný chlap, to přeskočím, to víme. No, tohle je rande. Pak tady máme dole online, zase teorie, buď pro ženu na netu zajímavý, tady najdeš i ukázkové konverzace. A teďko, počkejte, tak online je na co? To je na sítě. Ano, je to na seznamky a na nějaké aplikace. No, to jinak, tak já to takhle, uděláme to jinak. Dáme rande. No. Já vyndám hlášky. Tady jsou doporučené hlášky na rande. Je to něco, co by si ten uživatel měl vzít před tím rande? Nějak si to třeba spodívat, kdyby nastalo... Ne, to uděláme takhle. Vy budete dělat ty hlášky a já vám budu dělat holku takovou malinko netykavou. A uvidíme... A uvidíme, jak nám to půjde. Vyjeďte ty hlášky a já budu dělat takovou, abyste si nemyslel, že hned poletíme někam. Jako. Jo, jasně. Tak začneme, ahoj. Jako jsme na rande. Je, úplně od začátku. No vy byste to chtěl vzít odkud? No to jo, ale když jdu třeba s tou holkou na rande, tak už třeba s o ní něco málo vím. Už jsme si třeba psali předtím. Tak já to nechám na vás, jako, tak co jsem? No, už jsem jako otypovaný ze sítě. No, už jste vytyplá, už jako... Už jsem vytyplá z netu a přišla jsem po onlineovém koktejlu. Tak? S tím, že jdu na schůzku úplně jako... Co znamená? Že jako mě zajímá Jakub. Dobře, to je dobrý. No a vyčeval. Vy teď jeďte ty hlášky. Dobře. Jako... Ne, ty, tak. Já taky jiný nemám. Jo, dobře. A jak vám mám říkat Jano? Říkejte mi Kiki. Tak budete Kiki, dobře, OK. A co vám vadí na Kikině? No, tak Kiki. Dobrý. Tak Kiki, mě by jako zajímalo, nebo respektive... Jako já jsem se bavil včera s kamarády. Tohle to čtěte. Ale ano, já se k tomu dostanu, ale potřebuji k tomu nějakou omáčku, to nemůžu tak pálit. Jako. Ale to jste mi tam nedal omáčku. No to je jasný, ale já to mám služí aplikaci, jako inspirace. Zítra se s ní chystám do města. No. A vy budete dělat omáčku, ale mě jste omáčku tam nedal. No tak... Čtěte mě ty vaše hlášky. Dobře. O to je jednodušší práce. Tak kdyby ses mohla teda znova narodit ještě jednou, kde a komu by ses narodila? To by mě celkem zajímalo. Já. No. A
Jako komu bych se mohla rodit? Tak jako kdyby si člověk mohl vyhrát. No hlavně, kdybych jako... nebyla tvoje ségra. Já ségru nemám, tak je to v pohodě. Dobrý, další hlášku. Okay. A jakých pět věcí musí podle tebe chlap mít? Prachy, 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 prachy. Aspoň mám jasno, no. To tam není. Dobře, dobře. Co je podle tebe největší chyba, kterou muži a nebo ženy ve vztahu dělají? Že mají připravený hlášky. Okay. Ne, ne, ne. To už tam byla. Dobře, nepřeskakujte, nebo mě neuvaříte. Jo, jo, jo. A už tam byla, takže... Já jsem jako netykavka, dá. Jo, jo. Co nejbláznivějšího si v životě udělala? To tady teď. Že jsem přišla. Já taky, ale tak dobrý. Dál? OK. Jaké máš oblíbené jídlo, bez kterého nedokážeš být? Risotto. Fajn. A ubejvá nám to dobře, ne? Jo, je jich tam 100, takže máme jako... Je jich tam 100? Těhle je tam 100. Ty bláho, to je celonoční směna. Nebudem se nudit, no. Jak se teda v minulosti vyrovnávala s rozchody? Jsem se nerozešla s nikým. Víš proč, Jakube? Ne. Takže jsem se ještě s nikým nesešla. Ale když utrácíte za, utrácí za rande. Doufám, že ani dneska, ne? Dobře. Co je podle tebe nejdůležitější věc, kterou ohledně žen chlapi nevědí nebo ji nerozumí a měli by? To je na mě moc těžká otázka. Jaký jsi měla ze mě první dojem? Chceš pravdu? Radši ne. Není. Není dán. To je taková ta pohovorová, jako kde se vidí za pět let. Kde se vidím za pět let? Ani se neptej. Já už se jako, už ani nechci ptát, jako ve finále. Ne. Tak dobře. Tak a teď se na to podíváme teda, tak takovýhle jsou tam ty otázky. Teorie. 25 typů na originální rande i s nízkým rozpočtem. Mm-hmm. A nízký rozpočet je? No, tak neplatí. Ti studenti, no, tak jako... Nezaplatí. Zdarma. Nula. Tak. Zdarma. Čili pozvu jako do závodky nebo někam. To už platíte, že jo, zase. To ne, já dám zbytek svého jídla. Jo, jako... tak to je v pořádku. Pozvu do menzy a řeknu, no jest to, broučku. Kiki, dej si. Za půl hodiny máte doma s tímhle, jako. Tady máte napsáno, co potěší snad každou ženu? Nákupy. Mm. No ale tak to je v té teorii na nízký rozpočet a tady jsou nákupy. Nicméně, aby to bylo trochu originálnější, běžte probírat blešáky. No, něco prostě netradičnějšího. Dobře, víc, dejme jako... tomu, já se s ní sejdu. V Břevnově, nejbližší blešák je v Kralupech. Že já řeknu, co bychom vyrazili do Kralup? Ona řekne, proč? Já řeknu, je tam blešák. Ona by si dostala dárek. Mám s sebou totiž ještě 10 korun. Tak mají výlet jako ve finále. Takhle, Jakube, a už si máte nějaké zkušenosti? Už se ozval někdo? A tu aplikaci... Ne, jako myslím s použitím. Že někdo to použil a řekl vám, má to mouchy, nebo někdo řekl paráda, jsem před čehlášky. Samozřejmě, samozřejmě. Mazala ke mně. A reagují na to ženy, takže taky... Reagují, jo. Hmm. Jak? Jak kdy? Někdy řeknou, že je to úplná blbost, někdy jako, že se jim to líbí a že chcou něco takového pro ženy. Takže ty reakce jsou jako různé, ale většinou jsou kladné. No ale já myslel, jestli máte někoho, kdo si to vzal, no. Šel na tu schůzku a skutečně měl úspěch a pak vám vzal a řekl, díky, kluci. Jo. Jo? Hmm. Jako ta apka má přes 11 000 tažení za půl roku bez žádné reklamy, to si jenom ti chlapi mezi sebou víceméně říkali. A nechystáte aplikaci pro ty, co už spolu žijou? Ne, v tuhle chvíli ne. Když si třeba nemají co říct, že by si člověk našel... Jak se máš? Jaru. Ona by řekla, co se ti děje. A oni nestrácejí hlavu, pokračují a tak. Nechystáte? Ne.
Ne. Chystáme se tak... jiným směrem trošku. Jo. Mm. A pořád je to tahle ta problematika? Je, je. A ona je poměrně jako kdyby vděčná svým způsobem. A co chystáte teda? A budeme se rozšiřovat na jiné trhy, a konkrétně do Ameriky a do Španělska. Akorát s čili tím, tam že... bude komoista usté a tak? Jako každá ta krajina má... Každá ta krajina má svý specifika. To má, to má. Například... Ale to nakloň se a usměj se. To je mezinárodní. Třeba podívejte, jako ve Španělsku je to tak, že oni nemají problém oslovovat a bavit se s těma ženama, ale zase mají problém, jako strašně tlačí na pilu. Do té doby, než ta ženská víceméně uteče. Pardon, tlačit na pilu? No, jako když vás... pozná ten muž, dejme tomu první den, někdy vás osloví třeba v nějakém baru. Se mnou mluvíte jako s kikinou, teď. A je nesetřesitelný. To je to slovo. A takže když se on nedokážete zbavit, tak on tam furt je a furt se snaží s váma komunikovat. A Jakuba, teď upřímně, dejme tomu, já to vyjedu ty hlášky nacvičené z domova, teorie, všecko dobrý, jede to jak po másle a najednou jí mám doma. No. To je dobrý, ne? Tak to splnilo účel. No dobře, a další aplikace není? Můžeme zvážit nějaký prémiový obsah. Jakub Pavlík! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou. Buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.